vám ukážu, co já jsem dostal. Toto jsem já dostal. Sluchátka, na které se písničky. A my nebude toto celé video jen o sluchátkách. Protože mi chvilku vydržte. Se povíme, že tam jsou, můžu si tam i vyměnit karta, tady máme tlačítko. Počkej, zda jsem upraví. Takže tlačka budou vidět. Takže chvilku vydržte. Tak počkat. Tadyk. Pokud tam uvidíte prst. Jo. To je jenom tady po hrabu a jdeme na toto. Jako já jsem... Tady toto je na nabíjení. Toto, vidíte, je na nabíjení. Já vám ukážu, jak vypadám. Že je... Nebudu si na... Toto je na písniček. Toto je úplně na vypnutí. A svítí to ještě. Teďka si to otočíme. Jenom o trošku, protože tu sluchátku už vidíte. Takže toto je do... Toto tlačítko jde jako plus písnička, ale může si to... Toto je dolů. Dolů písnička a takhle dá. Já se to tady použiju. A nevím končit, protože to... Já už budu končit. Tak aspoň 2 minuty dneska. Ahoj.